Čau lidi, já vítám u dalšího vlogu číslo 6. Dneska je tady Honza. Je tady Honza, my jdeme právě do Kauflandu něco si koupit, máme s sebou i prachy. Možná vám to natočím i v Kauflandu, ale nás tam nikdo nechytne, security, že natáčíme, protože se natáčet nesmí, viď? No. Takže my se uvidíme už při cestě. Takže zatím čau, uvidíme se někde takhle tam v dáli, jak jsme na cestě, a uvidíme se i v Kauflandě. Takže zatím čau. Black mask, black gloves with a little bit of rope to tie. I flipped it, black suits, white shirts, black glasses with a matching tag. Like Agent J or Agent K, and I wish the whole world would. Okay, I'm trying to make a billion out of 15 cents. Understand, understood, I'm a hope. Get up, move and shake a culture. Bury a border, record breaker, won't you? Give credit where credit is due, don't you? Know that I don't give a number two. Y'all just halfway thoughts, not worth the back of my mind. But to understand the future, we have to go back in time. Takže už jsme tady na parkovišti a nebudete nám tomu věřit. Viděli jsme moji třídní učitelku, takže tím již zdravím. Dobrý den, paní. Takže už jsme tady v Kauflandě, já jsem volal, že se to vyplo a něco jsem stisknul a nevím co, my se jdeme tady podívat k pice, nebo jdeme se tady, takhle poukáme, aby nás tady nikdo neviděl a možná uvidíte už venku, ale jsme v Kauflandě, jak můžete vidět, takže zatím čau. Takže lidi, jdeme právě v Kauflandu, tady jsem si koupil Centek a on zase koupil Crazy Wolf, velký balení za 15 korun, takže už jdeme domů a doufám, že se vám zatím tady ten vlog líbí. Je to po dlouhý době, asi po měsíci a půl, takže zatím. A omlouvám se, že to vypadlo, tady jsme šli do toho Kauflandu. Něco se tam prostě napojilo, prostě jsem něco zmáčknul, přátelé, a prostě se to nějak vyplo, takže se vám moc omlouvám, že chtěl jsem vám něco říct, ale teď už si vypovídám, takže uvidíme se při cestě. Já nevím, jestli jste to slyšeli, jsme byli tam u Kauflandu, ale když jsme šli do Kauflandu, tak jsme viděli naši třídní učitelku. Ale možná to tam bylo, takže vám to říkám ještě takhle. Takže jsme ji viděli, normálně se ji zamávali. Jen na zdraví, takže my už jdeme. A možná dneska pojedeme i na kole, takže vám to i natočím. Tak my jezdíme, takže jede auto. Jste mohli vidět, nemohl jsem moc mluvit, nebylo to slyšet. Musím si koupit mikrofon, aby byl lepší zvuk, takže zatím my se uvidíme možná na kole nebo už doma, já nevím, jak vám to natočím, zatím se mějte. Takže tohle je konec videa, doufám, že se vám tady ten vlog líbil, můžete mu dát like a odebírat tento kanál Robert Unger, dávám do popisku i můj druhý kanál, takže se mějte a servus lidi.